Zdravím farmáře a farmářky, vítám vás u 21. dílu naší Let's Play série ze hry Farming Simulator 15. Vidíte, že doplňuju si, já jsem říkal, že to budu dělat mimo kameru, ale proč se o to nepodělit, neměl jsem dost času, abych hrál ještě bokem, takže si doplňování statusu, co se týče kravína, užijeme společně. A tak mě napadlo, že bychom si mohli, protože teď nám zbyde dost času, nebo teda teď nemáme, no práce máme dost sice, ale já bych chtěl ještě chvíli počkat, jestli nám nezačne přibývat hnůj a močůvka, abych mohl ještě před kultivací vlastně si pohnojit ty pole, aby byla lepší produktivita. Takže tak mě napadlo, že my bychom mohli v mezičase se věnovat té ta cukrová řepa. Ona mě totiž hrozně mi to štve, když kolem ní jezdím, ona není sklízená. Tady hned, jak je ta první, mezi tou první a druhou vesničkou, jakoby u farmy, no, u statku. Takže bych chtěl, že bychom si mohli koupit ten stroj, když teď máme peníze. A kromě toho jsem chtěl ještě rozbírat to seno a prodat ho, protože vypadá to, že se nám máme dost na tu krmnou směs i do budoucna. A i kdyby ne, tak stačí tady pokosit kousek nějaké louky, otočit, teda obrátit a zbalíkovat a zase opět se nám udělají nějaké zásoby toho sena, takže v tom bych neviděl až tak problém. A mohli bychom zkusit sklidit tu cukrová řepa, mám pocit, že to tam bylo. Cukrová řepa, momentík. Tady to, vlastně kolem něho pořád jezdíme, dokonce jsme ho i objížděli tady. A pokud vidím dobře ty barvíčky, tak je to cukrová řepa. Takže my bychom si mohli koupit tu mašinku na to. Teď nevím, jestli to je, moment, jo, vedle, tady. Dám zásecí stroje, sklízeče brambor, takže ne. Co tady máme dál, kde to je, sakra? Sklízeče brambor, jo, tady, sklízeče řepy. A ten, ne, to musíme zaseknout, první, než bude možné sklízet cukrovou řepu. Je třeba ořezat listě ostrovačem na tě. Do pytla, takže nějakých 100 tisíc. No a ten, jo, to jsem říkal, nevím, v kterém díle, jak je to mega předražené. Takže nezbývá, než nám osekat to listí, no. Ale mohli bychom to zkusit, abych se do toho dnes možná ještě s váma pustil a viděli bychom, jak to bude pokračovat. A taky jsem uvažoval nad tím, že bych si koupil ten silnější fast track, protože tady ten je slabý prostě, no, 150 koní, jako do začátku nám to stačilo na ty menší vleky a na ty základní práce, ale jak vidím tady už vlastně toho, máme toho Bergmana, Bergman se to myslím jmenuje, Bergman, jo, už máme 58% plný a společně s tou sekačkou vepředu už si s tím moc neví rady. Tady ještě, jako jo, mám nastavený tempomat na 10, ale jedeme 9, ale to je tím, že to jedeme po rovince a když už tam vlastně pojedeme, teď uvidíte do kopečka, tak ten fast track už si moc s tím jakože neumí poradit, no. Už jede skoro krokem. Takže bychom si vypomohli tím, že s tady tím fast trackem bychom se rozloučili a koupili bychom si tu vylepšenou verzi, tu vlastně s upraveným výkonem, s lepšíma kolama a já nevím, co všechno tam ještě bylo, byly tam nějaké přídavné světla, takové věci. Takže bychom si trošku vypomohli, já jsem se vlastně ani nepodíval, jaký je potřebný výkon na ten sklízeč řepy. No 134 koní, takže na to by nám vystačil i tento, ale když máme tu možnost, tak bychom si mohli trošku polepšit tím druhým fast trackem, tím silnějším. No jasně, už jedeme 5, no 4, no jestli to vůbec vyjedeme. Stejně si myslím, že dojedeme tohle kolečko, vrátíme se, anebo dojedeme k té cestičce tam, která potom je propojená s hlavní cestou na, no s tou hlavní cestou, s tou asfaltovkou. Odvezeme tu trávu, doplníme ten krmný žlab,
máme kolik? 23 tisíc, já si myslím, že nám stačí úplně bohatě, úplně, ježiš, to nám ještě zůstane v tom vleku, si myslím. Protože já nevím, jestli existuje mod pro 2015 už Alternative Typing, nebo jak se jmenovalo, kde si můžete dělat vlastní hromadky kdekoliv. To mi tady strašně chybí, já jsem to využíval ve 13 stále a tady jsem na to ještě nenarazil, dokonce na nějakém foru, už je to další doba sice, jsem se dočetl, že pro 15 to ještě není. Takže to ještě poladíme do příštího dílu, možná, že už to je. A v tom případě bychom to určitě využili, bychom mohli dělat ty hromádky. A tím bychom si mohli skladňovat třeba tu trávu, která nám zbyde, protože toho žlabu se to všechno nevleze. Tam je nějaký limit, ten se naplní a zbytek zůstane v tom voze. No a kdybychom případně ten vůz potřebovali k něčemu dalšímu, tak nemůžeme, protože ta tráva by nešla vysypat. A no, takže se podíval na ten mod, jestli už existuje. Jinak jsem si všiml v minulém díle, že mi to dost lagovalo a možná to bylo tím, že jsem měl na druhém monitoru puštěný prohlížeč, kde jsem měl spoustu okýnek otevřených. Ať už nějaké video třeba si tam pustím, nebo tak, bez zvuku, nebo cokoliv. A ono to asi trošku začne lagovat v tom případě. Jo, momentík. Já jsem to tady už chtěl stopnout. Sekačku vypneme, zvedneme. Jak se to pěkně zhouplo. Vypneme i sběrací vůz a jo, a odvezeme to na farmu. Mělo by se dát projet tady, tam je to, jak jsem řekl, propojené, jo, přímo tady. Tam dojedeme na tu hlavní cestu, takže výborně. Tady je zkultivované pole nachystané na zasetí, tady si můžeme dát tu kukuřici. Tu kukuřici bychom si mohli dát na nějaké menší, abych tam nechtěl takové to mega obrovské pole. Protože ta... Jo, tady je ta řepka. Ne, řepa. Cukrová řepa. Protože strašně to zdlouhavé ty siláže, i když dělali jsme to potom už tu druhou polovinu jakoby v pozadí, že jsem tam naladil ten course play společně s autokombajnem a nějak to jako fungovalo docela. Problém je ten, že musíte ty okraje rozseknout, udělat tam, nestačí dvakrát nebo třikrát to objet kolem, ale víckrát, protože ten course play potřebuje strašně moc místa, aby se otočilo za tou řezačkou. A když je tam, viděli jste v těch baráčcích se tam zasekával, anebo v horším případě se může stát, že spadne jí do potoka a to už je potom zlé, no. Jestli se tam utopí, tak to už bohužel nejde zachránit. V tom případě bych si musel koupit asi řetěz nebo tu trubku na natáhání. Ani nevím, jestli by to šlo, ale někde jsem to viděl na videu, takže by to mělo jít. Ale to práce navíc prostě. My na to nemáme čas, potřebujeme fungovat tady. No jsem zvědavý na ten druhý fast track, jestli to bude poznat ten výkon, ale měl by, protože jsem měl takové informační video, kde jsme porovnávali výkony té starší verze a té výkonnější a bylo to znát. V tom kopci opravdu ten slabší jel snad, tam mu spadla ta rychlost na... Rozjížděl jsem se ze stejného místa, tam byla taková ta značka, tak tam jsem ten traktor zastavil a rozjížděl jsem se stejným vlekem do prudkého kopce. A tady ta původní verze, ta slabší, vlastně sériovka, tak ta se zastavila až na nějakých, myslím, že 10 km v hodině a ta upravená, ta to vyletěla na 15 nebo na 16 snad. Takže ten výkon tam je, je to poznat. Byly nějaké stížnosti, že tady ten fast track, on je asi lehký, teda oproti X3 je určitě lehčí o dost a jde dost poznat to, když máte těžce naložený vlek a jedete rychle a třeba dupnete na brzdy nebo jedete z kopce a ten zadek vás začne předbíhat, začne to jakoby driftovat. Co na to říct, bohužel je to lehčí traktor než ta X3, asi jste si na něho zvyklí dost a nemůžeme mít vždycky to nejlepší,
musíme se jakoby s tím, co máme, se naučit pracovat. Já to neberu tak, že no, on je na hovno, tak prostě hned kupuju něco dalšího. Ono nám to jakoby pokryje docela dost toho příslušenství, že nás to nebrzdí nebo tak. Nedělá to nějakou šilenou neplechu, že by se to tady kutalalo přes střechu nebo tak, jsou to maličkosti, si myslím. A kromě toho, co je hlavní, je pěkný ten traktor, mi se hrozně líbí. Tady ten Fast Track, stejně jako Xtra a stejně jako nová 4000. řada, kterou si možná taky pořídíme, ještě uvidíme, jak na tom bude. Jak jsem řekl, možná bych si počkal na nějakou V2, protože mám pár vitek k té první verzi, ale je to první verze, je to krásný stroj, vymodelovaný je pěkně, všechno se mi na něm líbí, ale má nějaké neduhy, takže my si počkáme na nějakou třeba lepší verzi a co je hlavně důležitější, až budeme mít našetřené peníze, protože určitě bude drahý ten traktor. Cože, ono se tam vlezlo všechno? Sakra. Jak to vypadá s produktivitou? Změnilo se něco? Jo, to ještě dál. Tady. 100%! Produktivita 100%! Máme mrvu a máme močovku, výborně, takže nebudeme spěchat na to, na tu kultivaci, počkáme si, až se nám naskladní nějaká močůvka a hnůj, se kterým budeme pak pracovat, co se týče hnojení toho pole. Na to se moc těším, je to zase trošku něco jiného, než jenom ta sklízeň a nebo kosení nebo tak podobně. Je to opět něco nového, takže na to se těším. A mezi tím se vrhneme do té řepy. Když už jsme se jako tak rozhodli, tak pustíme se do té řepy. Tady to dvě příslušenství bych možná mohl nechat i pohromadě tady. Protože stejně to budeme využívat jenom tak, no sakra. My to budeme používat společně jenom nárazově, když budeme potřebovat doplnit tu trávu. Takže já bych to klidně mohl nechat i tady. Tak. No, my si zajedeme pro naše nové příslušenství. Chvíli jsem přemýšlel, jestli bychom si ten Fast Track ještě neschovali, ale sakra, co se stalo? Tady něco uploaduju, ale nějak to vypadá, že to nějak nehraje trošku. No, nechám to tak, to je jedno, to je vedlejší. Přemýšlel jsem, že bych si tady ten původní Fast Track ještě nechal, třeba bychom ho využili skrz Course Play k nějaké práci, ale budeme mít dva traktory, s těma dvoma jakoby se dá dobře pracovat. I tak, jeden bude takový pomocník a s druhým budeme pracovat sami. Takže tady ten prodáme, budeme mít nějaké penízky zpět, ne všechny, ale část. Přesně je to polovina, mám pocit. I když dojedete do výkupu, když tam ten traktor odvezete, tak máte nějakou vyšší cenu, mám pocit. Někde jsem to četl, o 20% snad. Což u tady té mapy nemusí fungovat samozřejmě, protože... A vznam to uličkou tady. Což u té mapy nemusí fungovat, protože nevím, jestli ten výkup tam na tom statku funguje, tak jakoby ten výkup, který je externě jinde, ten obchod. Tady je to sloučené vlastně všechno do farmy, takže nevím, jestli to tady funguje. Ani jsem se na to nedíval, popravdě. Kdybych teď chtěl prodat ten Fast Track, tak co nám to udělá? Garáž. Xtra samozřejmě. Kdybych to chtěl prodat, tak 37,5, což je přesně polovina. A když dojedeme na tu farmu, jakoby na tu plochu, kde se prodávají nebo kupují stroje, tak jsem zvědav, jestli nám to hodí nějaké penízky navíc. Mají tam plnou nádrž. Mohli by něco přihodit. To štve, jak je to nesklízené tady přímo na očích, pořád se kolem toho musí jezdit, sakra. Jak se nám ta práce zase začíná hromadit, protože, no možná tam bychom mohli využít Course Play na tom poli. No jasně, to hned vyzkoušíme, sakra, že mi to napadlo.
Takže vyzkoušíme buď, dokonce jsem si stáhl autotraktor. Takže tam bychom taky mohli vyzkoušet. Traktor mod, blablabla, no jasně, vyzkoušíme. Takže uvidíme. Možná, že ten kurz play by na to byl lepší, protože ten už je vymakanější. Sice ty nervy, ale dal bych mu ještě šanci, proč ne? Jasně. Já si to vždycky nastavím na CTRL delete, nastavení toho kursplaye, nebo teda otevření toho kursplaye, ale když vypnu a zapnu hru, tak se to automaticky přehodí, stejně jako vyhledávání řezačky nebo kombajnu, tak se to automaticky přehodí na to právě tlačítko myší. To si musím kontrolovat taky trošku. No, jak je na tom ta cena? Je to lepší? Ne, je stále stejná. Bohužel, takže loučíme se s naším prvním strojem, který jsme si pořídili, fast trackem v sériovém stavu a pořídíme si tento, Powerful se jmenuje, nebo firma, která ho předělala, takže pojďme se na něj podívat. Můžu koupit rovnou i sklizení řepy, takže tohle. Tyjo, to se dá dát dopředu? Že to jakoby funguje najednou? Jaký to má záběr? 3 metry, jo, takže záběr je přes celý tady ten... A tady to má taky 3 metry, tohle má záběr... 3 metry? Ty vole, jaký to má smysl? Je to hrozně drahé? Tak to jako... Mě nehne. Tohle a... 64 tisíc, nicméně, jo, myslím si to, no sakra. Tak, tady je náš nový vylepšený fast track, jak jde vidět, má širší kola, aby to značilo trošku jakoby tu výkonnější verzi. Má to tady nějaké přídavné světilka, jsem se díval, nevím jestli svítí, uvidíme. Pak to má, tady ten barel, nevím k čemu to je. Vystražný trojúhelník a lepší brzdy vzadu, má to nějaké měchy, nebo co to je. A dále jsem si ještě všiml, má to nějaký lepší nasávač na kapotě. Že tam je takové jakoby nasávání. Což měli, myslím si, že ty originální verze a tady v tom farmingu to chybělo. Takže, o, takové balony, to je paráda. Výborně, jdeme ho vyzkoušet. Já si chci vyzkoušet, jestli to jde zapnout dopředu a jestli se to... Zase mi to nebo se to úplně laguje ta hra, sakra. Já nemůžu jet? Dopředu jo, ale to jsem na něco najel, asi to vypadá. Takže opět 0 hodin odpracované tento stroj, takže máme další nový stroj. No, začíná dařit, já už tady utracíme peníze za všechno. Takže jo, zapnout to jde. I zvednout. Tady se to úplně, a to dělá na farmě jenom, asi jsem si všiml, tady nic. Když se dívám tamhle, možná, že to dělají ty stroje přímo. No, nejde to úplně zvednout. Ale dívám se, že... Tak teď si nejsem úplně jistý, kterým směrem by to mělo správně. Možná, že to mají jít jako dopředu přímo. Že bych měl jít... Že tady to je přední část a tady to je zadní část. No, nejsem si jistý úplně, no. Ale myslím si, že by se to dalo takhle použít. Jo, teď už to couve. Tam jsem se zasekl možná o něco... Nějakou texturu nebo tak. Takže... Řepu jsem říkal, že dělat nebudem, ale zajímá mě to, jak to funguje a kolik je z toho peněz a tak podobně. Tak pojďme na to. Proč ne? Musíme vyzkoušet všechno. No tady se to úplně tak jako nějak kouše, se mi zdá. I ve hře, takže určitě i ve videu. Takže my tady sjedeme. Doufám, že už nic dalšího k tomu nepotřebujeme, k té sklízní, že to stačí jakoby jenom tak seříznout a
Jo, já tady sjedu hned. Tady to vezmu od kraje. Tady... Ono je to tak pěkně udělané. Já bych možná tu kukuřici mohl taky takhle tímto způsobem zaset, že... sakra, jsem si mohl najít trošku jinak. Couvneš? No, jede to dobře, já si myslím, že ten Fast Track s tím nemá vůbec nějaké problémy, tady ten výkonnější model. Takže, co my uděláme? Tady to se pouští... Jo, to se sklopilo samo automaticky. Pěkně to vypadá. A tu přední část, když pustím, tak ji dám ještě dolů, jo. Dáme si tempomat, nevím na kolik radši, raději ze začátku pomaleji, nevím, osmičkou třeba. Tak. A vyzkoušíme to. Vepředu, nevím, jestli se nám to seře... Jo, něco tam je, nějaká... Aha, už to sbírá dokonce přímo. Jo, 2%, no a jistě to docela rychle plní, jakože. Takže to je paráda. Tady se zdá, že všechno funguje, jak má. No, já bych chtěl, když už jsem to nakousl, tak bych chtěl vyzkoušet ten Courseplay, což bude, ježíš, to bude zase komedie. Jak to vypadá? Fajn to vypadá. Dokonce to tak pěkně dojíždí se zpožděním. Ty brambory, to co tady... to jsou ty kola, kde se to otřepává od té hlíny, že? To vykopává. Tady to prochází mezi těma drátama, takže to nevypadne. Přes ty kola, které to jakoby omlátí od těch hrubých načistot, pak to jde tady tím dopravníkem, který je taktéž... má se to napojí na ten dopravník. Jo, tady přímo. To je pěkně udělané, že tady je takhle vidět. Přímo. Ještě kdyby se ty kardány třeba točily, nebo nějak hýbaly, nebo třepaly, nebo co, to by bylo super. Tady se to napojí na ten dopravník. Vyjede to nějakým způsobem po tom dopravníku tady nahoru. A po cestě se to ještě omlátí o ty jemnější nečistoty, o tu hlínu. A tady je zásobník. Jak si to vyklopí, ten zásobník se podle mě celý nějak natočí. To vypadá, tady to vypadá jako že se to vysype. Jo, tam je nějaký píst, takže tady tím se to vyklopí. No, já jsem chtěl vyzkoušet Courseplay. My tady máme hnojení a setí, polní práce. Polní práce? Že by to byly... Polní práce... co je tady tohle? Není nahrána žádná trasa. Trasa okolo pole. Pracovní šířka 3 metry, takže to se nám zaplo automaticky. A co tady? Jo, zapnout dokladání trasy, takže to se nastavuje nějak jinak, sakra. Není nahrána trasa. Takže tady bude ještě jiný problém. Tady se nějak vypočítej trasu. Počítáme trasu. Jo, teď nám to skopčilo to pole docela přesně. Ale co s tím teď? Přidej trasu do seznamu. Zapnout? Ne. Sakra! Já nevím, jak na to. Zapnout? Ne. Ne, ne. Vykašlu se na Courseplay. Vyzkoušíme autotraktor. Tuhle stranu budeme kopírovat. Tohle je co? Tohle je asi... Ne, to nic. Budeme jezdit dokola. Bude to kopírovat to pole. A tohle je co? Tohle nic, tohle... jo, to taky nic. Tohle je co? Normál. Jo, to je asi jak se bude otačet. Jestli si couvne nebo pojede rovně. No, já bych to... pustil? Ne. No, něco se děje, ale... očividně ten autotraktor s tím má nějaký ještě problém.
A nebo to má jen tak pomalu, tak zasekávat divně. Zvyším tempomat, nezvyším. Já ho ještě zastavím. No tak, musel to všechno vypnout. Pust si to, tohle si taky pust. A já jsem se chtěl podívat, jestli jsem... Ne! Ty vole, on to vždycky vypne. Já jsem se chtěl podívat, jestli třeba jsem něco tady... A to je všechno nastavené, tady bych asi neměl co jako... Zkusím zvýšit ten tempomat třeba. Jo, tady jsem se to dokonce nedal dolů. No... Moment, bacha, máš za sebou přístroj? A docela se to seká, ty vole, to dělají ty mašiny asi, to vypadá. Co děláš jako? To vidíte, jak se to laguje, ty vole. Z jakého důvodu? A teď když se dívám, laguje se to pořád. Takže to možná dělá ten autotraktor dokonce. Předtím to mohl dělat autokombajn. No, každopádně vidím, že tady to moc fungovat nebude. Takže nakonec ještě budeme asi jezdit ručně. No, on to pořád vypíná, zapíná. No, to nemá smysl tohleto. Takže s touto novinkou, jakoby s tímto novým traktorem a s tím, že budeme v příštím díle ve velkém se pustíme do té řepy. Balíkování si nechám mimo kameru, ať se tím nezdržujeme. S tímto se s váma rozloučím, sakra. S tímto se s váma rozloučím. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte... Funguje? Funguje to? Nefunguje. Uvidíme, co bude. S tímto se s vámi rozloučím, pokud se vám video líbilo. Lajkujte. Přijďte nějaké vaše nápady, komentáře. Připište, co si o tom myslíte. A pokud se vám videa líbí a chcete koukat na další a bavit se tady se mnou, na naší farmě, tak nezapomeňte odebírat můj kanál. Takže se mějte zítra třeba zítra. Čau. Zdravím farmáře a farmářky, vítám vás u 21. dílu naší let's play série ze hry Farming Simulator 15. Vidíte, že doplňuju si, já jsem říkal, že to budu dělat mimo kameru, ale proč se to nepodělit, neměl jsem dost času, abych hrál ještě bokem, takže si doplňování statusu, co se týče kravína, užijeme společně. A tak mě napadlo, že bychom si mohli, protože teď nám zbyde dost času, nebo teda teď nemáme, no práce máme dost sice, ale já bych chtěl ještě chvíli počkat, jestli nám nezačne přibývat hnůj a močůvka, abych mohl ještě před kultivací vlastně si pohnojit ty pole, aby byla lepší produktivita. Takže tak mě napadlo, že my bychom mohli v mezičase se věnovat té ta cukrová řepa, ona mě totiž hrozně mi to štve, když kolem ní jezdí, ona není sklízená, tady hned jak je ta první, mezi tou první a druhou vesničkou, jakoby u farmy, no, u statku, takže bych chtěl, že bychom si mohli koupit ten stroj, když teď máme peníze, a kromě toho jsem chtěl ještě rozbírat to seno a prodat ho, protože vypadá to, že se nám máme dost na tu krmnou směs i do budoucna. A i kdyby ne, tak stačí tady pokosit kousek nějaké louky, otočit, teda obrátit a zbalíkovat a zase opět se nám udělají nějaké zásoby toho sena, takže v tom bych neviděl až tak problém. A mohli bychom zkusit sklidit tu cukrová řepa, mám pocit, že to tam bylo. Cukrová řepa, momentík. Tady to, vlastně kolem něho pořád jezdíme, dokonce jsme ho i objížděli tady. A pokud vidím dobře ty barvíčky, tak je to cukrová řepa.
Takže my bychom si mohli koupit ten, tu mašinku na to. Teď nevím, jestli to je, moment, jo, vedle, tady. Dám zásecí stroje, sklízeče brambor, takže ne. Co tady máme dál, kde to je, sakra? Sklízeče brambor, jo, tady, sklízeče řepy. A ten, ne, to musíme zaseknout, první. Než bude možné sklídit cukrovou řepu. Je třeba ořezat listě ostrovačem na tě. Do pytla! Takže nějakých 100 tisíc. No a ten... Jo, to jsem říkal, nevím v kterém díle, jak je to mega předražené. Takže nezbývá, než nám osekat to listí, no. Ale mohli bychom to zkusit, abych se do toho dnes možná ještě s váma pustil a viděli bychom, jak to bude pokračovat. A taky jsem uvažoval nad tím, že bych si koupil ten silnější fast track, protože tady ten je slabý prostě, no, 150 koní, jako do začátku nám to stačilo na ty menší vleky a na ty základní práce, ale jak vidím tady už vlastně toho, máme toho Bergmana, Bergman se to myslím jmenuje, Bergman, jo, už máme 58% plný a společně s tou sekačkou vepředu už si s tím moc neví rady. Tady ještě, jako jo, mám nastavený tempomat na 10, ale jedeme 9, ale to je tím, že to jedeme po rovince a když už tam vlastně pojedeme, teď uvidíte do kopečka, tak ten fast track už si moc s tím jakože neumí poradit, no. Už jede skoro krokem. Takže bychom si vypomohli tím, že s tady tím fast trackem bychom se rozloučili a koupili bychom si tu vylepšenou verzi, tu vlastně s upraveným výkonem, s lepšíma kolama a já nevím, co všechno tam ještě bylo, byly tam nějaké přídavné světla, takové věci. Takže bychom si trošku vypomohli, já jsem se vlastně ani nepodíval, jaký je potřebný výkon na ten sklízeč řepy. No 134 koní, takže na to by nám vystačil i tento, ale když máme tu možnost, tak bychom si mohli trošku polepšit tím druhým fast trackem. Tím silnějším. No, jasně, už jedeme 5. No, 4. No, jestli to vůbec vyjedem. Je, protože... A vznam to uličkou tady. Což u té mapy nemusí fungovat, protože nevím, jestli ten výkup tam na tom statku funguje tak, jakoby ten výkup, který je externě jinde, ten obchod. Tady je to sloučené vlastně všechno do farmy, takže nevím, jestli to tady funguje. Ani jsem se na to nedíval, popravdě. Kdybych teď chtěl prodat ten fast track, tak co nám to udělá? Garáž. Extra samozřejmě. Kdybych to chtěl prodat, tak 37,5, což je přesně polovina. A když dojedeme na tu farmu, jakoby na tu plochu, kde se prodávají nebo kupují stroje, tak jsem zvědav, jestli nám to hodí nějaké penízky navíc. Mají tam plnou nádrž. Mohli by něco přihodit. To štve, jak je to nesklízené tady přímo na očích, pořád se kolem toho musí jezdit, sakra. Jak se nám ta práce zase začíná hromadit, protože, no možná tam bychom mohli využít kurz play na tom poli. No jasně, to hned vyzkoušíme, sakra, že mi to napadlo. Takže vyzkoušíme buď, dokonce jsem si stáhl autotraktor. Takže tam bychom taky mohli vyzkoušet, traktor mod, blablabla, no jasně, vyzkoušíme. Takže uvidíme. Možná, že ten kurz play by na to byl lepší, protože ten už je vymakanější, sice ty nervy, ale dal bych mu ještě šanci, proč ne? Jasně. Já si to vždycky nastavím na CTRL delete, nastavení toho kurz play, nebo teda otevření toho kurz play, ale když vypnu a zapnu hru, tak se to automaticky přehodí, stejně jako vyhledávání řezačky nebo kombajnu. Tak se to automaticky přehodí na to právě tlačítko myší. To si musím kontrolovat taky trošku. No, jak je na tom ta cena? Je to lepší? Ne, je stále stejná. Bohužel, takže loučíme se s naším prvním strojem, který jsme si pořídili fast trackem v sériovém stavu a pořídíme si tento.
Powerful se jmenuje, nebo firma, která ho předělala. Takže pojďme se na něj podívat. Můžu koupit rovnou i sklizení řepy, takže tohle. Tyjo, to si dáte dopředu, že to jakoby funguje najednou. Jaký to má záběr? 3 metry, jo, takže záběr je přes celý tady ten... A tady to má taky 3 metry, tohle má záběr... 3 metry? Ty vole, jaký to má smysl? Je to hrozně drahé. Tak to jako... Mě nehne. Tohle a... 64 tisíc, nicméně, jo, jsem si to, no sakra. Tak, tady je náš nový vylepšený fastrack, jak jde vidět, má širší kola, aby to značilo trošku jakoby tu výkonnější verzi. Má to tady nějaké přídavné světilka, jsem se díval, nevím jestli svítí, uvidíme. Pak to má, tady ten barel, nevím k čemu to je. Vystražný trojúhelník a lepší brzdy vzadu, má to nějaké měchy, nebo co to je. A dále jsem si ještě všiml, má to nějaký lepší nasávač na kapotě. Že tam je takové jakoby nasávání. Což měli, myslím si, že ty originální verze a tady v tom farmingu to chybělo. Takže, o, takové balony, to je paráda. Výborně, jdeme ho vyzkoušet. Já si chci vyzkoušet, jestli to jde zapnout dopředu a jestli se to... Zase mi to nebo se to úplně laguje ta hra, sakra. Já nemůžu jet? Dopředu, jo? Ale to jsem na něco najel, asi to vypadá. Takže opět 0 hodin odpracované tento stroj, takže máme další nový stroj. Ta to vyletěla na 15 nebo na 16 snad. Takže ten výkon tam je, jak to poznat. Byly nějaké stížnosti, že tady ten fast track, on je asi lehký. Teda oproti X3 je určitě lehčí o dost a jde poznat. Jde dost poznat to, když máte těžce naložený vlek a jedete rychle. A třeba dupnete na brzdy nebo jedete z kopce a ten zadek vás začne předbíhat. Začne to jakoby driftovat. Co na to říct, bohužel je to lehčí traktor než ta X-tra. Asi jste si na něho zvyklí dost a nemůžeme mít vždycky to nejlepší. Musíme se jakoby s tím, co máme, se naučit pracovat. Já to neberu tak, že no, ne na hovno, tak prostě hned kupuju něco dalšího. Ono nám to jakoby pokryje docela dost toho příslušenství, že nás to nebrzdí nebo tak. Nedělá to nějakou šilenou neplechu, že by se to tady kutalelo přes střechu nebo tak. Jsou to maličkosti, si myslím. A kromě toho, co je hlavní, je pěkný ten traktor. Mi se hrozně líbí. Tady ten fastrák, stejně jako X-tra. A stejně jako nová 4000. řada, kterou si možná taky pořídíme, ještě uvidíme, jak na tom bude. Jak jsem řekl, možná bych si počkal na nějakou V2, protože mám pár vitek k té první verzi, ale je to první verze, je to krásný stroj, vymodelovaný je pěkně, všechno se mi na něm líbí, ale má nějaké neduhy, takže my si počkáme na nějakou třeba lepší verzi a co je hlavně důležitější, až budeme mít našetřené peníze, protože určitě bude drahý ten traktor. Cože, ono se tam vlezlo všechno? Sakra. Jak to vypadá s produktivitou? Změnilo se něco? Jo, to ještě dál. Tady. 100%! Produktivita 100%! Máme mrvu a máme močovku, výborně, takže nebudeme spěchat na to, na tu kultivaci, počkáme si, až se nám naskladní nějaká močůvka a hnůj, se kterým budeme pak pracovat, co se týče hnojení toho pole. Na to se moc těším, je to takové zase trošku, je to zase trošku něco jiného, než jenom ta sklízeň a nebo kosení nebo tak podobně. Je to opět něco nového, takže na to se těším. A mezi tím se vrhneme do té řepy.
když už jsme se jako tak rozhodli, tak pustíme se do té řepy. Tady to dvě příslušenství bych možná mohl nechat i pohromadě tady. Protože stejně to budeme využívat jenom tak, no sakra. My to budeme používat společně jenom nárazově, když budeme potřebovat doplnit tu trávu. Takže já bych to klidně mohl nechat i tady. Tak. No, my si zajedeme pro naše nové příslušenství. Chvíli jsem přemýšlel, jestli bychom si ten fast track ještě neschovali, ale sakra, co se stalo? Tady něco uploaduju, ale nějak to vypadá, že to nějak nehraje trošku. No, nechám to tak, to je jedno, to je vedlejší. Přemýšlel jsem, že bych si tady ten původní fast track ještě nechal, třeba bychom ho využili skrz course play k nějaké práci, ale budeme mít dva traktory. S těma dvouma jakoby se dá dobře pracovat. I tak. Jeden bude takový pomocník a s druhým budeme pracovat sami. Takže tady ten prodáme. Budeme mít nějaké penízky zpět. Ne všechny, ale část. Přesně je to polovina, mám pocit. I když dojedete do výkupu, když tam ten traktor odvezete, tak máte nějakou vyšší cenu, mám pocit. Někde jsem to četl, o 20% snad. Což u tady té mapy nemusí fungovat, samozřejmě. Stejně si myslím, že dojedeme tohle kolečko, vrátíme se, anebo dojedeme k té cestičce tam, která potom je propojená s hlavní cestou s tou asfaltovkou. Odvezeme tu trávu, doplníme ten krmný žlab. Máme kolik? 23 tisíc, to si myslím, že nám stačí úplně bohatě, úplně, ježiš, to nám ještě zůstane v tom vleku, si myslím. Protože, já nevím, jestli existuje mod pro 2015 už Alternative Typing, nebo jak se jmenovalo, kde si můžete dělat vlastní hromadky kdekoliv. To mi tady strašně chybí, já jsem to využíval ve 13 stále. A tady jsem na to ještě nenarazil, dokonce na nějakém foru, už je to delší doba, sice jsem se dočetl, že pro 15 to ještě není. Takže to ještě poladíme do příštího dílu, možná, že už to je. A v tom případě bychom to určitě využili, bychom mohli dělat ty hromádky. A tím bychom si mohli uskladňovat třeba tu trávu, která nám zbyde, protože toho žlabu se to všechno nevleze, tam je nějaký limit. Ten se naplní a zbytek zůstane v tom voze. No a kdybychom případně ten vůz potřebovali k něčemu dalšímu, tak nemůžeme, protože ta tráva by nešla vysypat. A no, takže se podíval na ten mod, jestli už existuje. Jinak jsem si všiml v minulém díle, že mi to dost lagovalo a možná to bylo tím, že jsem měl na druhém monitoru puštěný prohlížeč, kde jsem měl spoustu okýnek otevřených. Ať už nějaké video třeba si tam pustím, nebo tak, bez zvuku, nebo cokoliv. A ono to asi trošku začne lagovat, v tom případě. Momentík. Já jsem to tady už chtěl stopnout. Sekačku vypneme, zvedneme. Jak se to pěkně zhouplo. Vypneme i sběrací vůz a odvezeme to na farmu. Mělo by se dát projet tady, tam je to, jak jsem řekl, propojené, jo, přímo tady. Tam dojedeme na tu hlavní cestu, takže výborně. Tady je skultivované pole nachystané na zasetí, tady si můžeme dát tu kukuřici. Tu kukuřici bychom si mohli dát na nějaké menší, abych tam nechtěl takové to mega obrovské pole. Protože ta, jo, tady je ta řepka, ne, řepa, cukrová řepa. Protože je strašně to zdlouhavé ty siláže, i když dělali jsme to potom už tu druhou polovinu jakoby v pozadí, že jsem tam naladil ten course play společně s autokombajnem a nějak to jako fungovalo docela. Problém je ten, že musíte ty okraje rozseknout, udělat tam, nestačí dvakrát nebo třikrát to objet kolem, ale víckrát, protože ten course play potřebuje strašně moc místa, aby se otočilo za tou řezačkou. A když je tam
Viděli jste v těch baráčcích se tam zasekával, anebo v horším případě se může stát, že spadne jí do potoka a to už je potom zlé, no. Jestli se tam utopí, tak to už bohužel nejde zachránit. V tom případě bych si musel koupit asi řetěz nebo tu trubku na natáhání. Ani nevím, jestli by to šlo, ale někde jsem to viděl na videu, takže by to mělo jít. Ale to práce navíc prostě. My na to nemáme čas, potřebujeme fungovat tady. No jsem zvědavý na ten druhý fast track, jestli to bude poznat ten výkon. Ale měl by, protože jsem měl takové informační video, kde jsme porovnavali výkony té starší verze a té výkonnější a bylo to znát. V tom kopci opravdu ten slabší jel snad, tam spadla ta rychlost na... Rozjížděl jsem se ze stejného místa, tam byla taková ta značka. Tak tam jsem ten traktor zastavil a rozjížděl jsem se se stejným vlekem do prudkého kopce. A tady ta původní verze, ta slabší, vlastně je seriovka, tak ta se zastavila až na nějakých, myslím, že 10 km hodině a ta upravená... No, začíná dařit, já už tady utracíme peníze za všechno. Takže jo, zapnout to jde. Zvednout. Tady se to úplně... A to dělá na farmě jenom, asi jsem si všiml, tady nic. Když se dívám tamhle, možná, že to dělají ty stroje přímo. No, nejde to úplně zvednout. Ale dívám se, že... Tak teď si nejsem úplně jistý, kterým směrem by to mělo správně. Možná, že to má jít jako dopředu přímo. Že bych měl jít... Tady to je přední část a tady to je zadní část. No, nejsem si jistý úplně, no, ale myslím si, že by se to dalo takhle použít. Jo, teď už to couve, tam jsem se zasekl možná o něco, nějakou texturu nebo tak. Takže. Řepu jsem říkal, že dělat nebudem, ale zajímá mě to, jak to funguje a kolik je z toho peněz a tak podobně. Tak pojďme na to. Proč ne? Musíme vyzkoušet všechno. No tady se to úplně tak jako nějak kouše, se mi zdá. I ve hře, takže určitě i ve videu. Takže my tady sjedem. Doufám, že už nic dalšího k tomu nepotřebujeme, k té sklízní, že to stačí jakoby jenom tak seříznout a... Takže jo, já tady sjedu hned. Tady to vezmu od kraje. Tady... Ono je to tak pěkně udělané. Já bych možná tu kukuřici mohl taky takhle tímto způsobem zaset, že... sakra, jsem si mohl najít trošku jinak. Co dneš? No, jede to dobře, já si myslím, že ten fast track s tím nemá vůbec nějaké problémy, tady ten výkonnější model. Takže, co my uděláme? Tady to se pouští... Jo, to se sklopilo samo automaticky. Pěkně to vypadá. A tu přední část, když pustím, tak ji dám ještě dolů, jo. Dáme si ten pomát, nevím na kolik, raději ze začátku pomaleji, nevím, osmičkou třeba. Tak. A vyzkoušíme to. Vpředu, nevím, jestli se nám to seře... Jo, něco tam je, nějaká... Aha, už to sbírá dokonce přímo. Jo, 2%, no a jistě to docela rychle plní, jakože. Takže to je paráda. Tady se zdá, že všechno funguje jak má. No, já bych chtěl, když už jsem to nakousl, tak bych chtěl vyzkoušet ten courseplay, což bude, ježiš, to bude zase komedie. Takže jak to vypadá? Oho, fajn to vypadá. Dokonce to tak pěkně dojíždí se zpožděním ty brambory, to co tady... kde se to otřepává od té hlíny, že? To vykopává. Tady to prochází těma, jo, mezi těma drátama, takže to nevypadne.
přes ty kola, které to jakoby omlátí od těch hrubých nečistot, pak to jde tady tím dopravníkem, který je taktéž, kudma se to napojí na ten dopravník, jo, tady přímo, to je pěkně udělané, že to jde takhle vidět, přímo. Ještě kdyby se ty kardány třeba točily, nebo nějak hýbaly, nebo třepaly, nebo co, to by bylo super. Tady se to napojí na ten dopravník, vyjede to nějakým způsobem po tom dopravníku tady nahoru a po cestě se to ještě omlátí o ty jemnější nečistoty, o tu hlínu a tady je zásobník. Jak se to vyklopí, ten zásobník se podle mě celý nějak natočí, to vypadá, tady to vypadá jako že se to vysype. Jo, tam je nějaký píst, takže tady tím se to vyklopí. No, já jsem chtěl vyzkoušet...